Dobrý den, dnes vás zavedu na zříceninu hradu Huben. Okrese Plzeň sever v obci Plešnice se nad soutokem řeky Mže a Plešnického potoka tak trochu v lese schovává zřícenina hradu Huben. Bubnu vede pohodlná lesní cesta podél potoka z obce Plešnice. Přesná doba založení hradu není známa. Bylo to někdy ve 14. století. První písemná zmínka o hradu pochází z roku 1394, kdy je dáván do souvislosti se skutečností, kdy Karel IV. Odněl hrad Nečtiny tamnímu rodu, spřízněnému z Bavory ze Strakonic a užívajícímu přídomku Zvěřeně. Právě příslušníci rodu Bavoru ze Strakonic buben v první třetině 14. století založili. Pověst praví, že své jméno dostal hrad Buben podle toho, že jeho zakladatel nevítal své hosty fanfárami, ale vířením bubnu. Od 16. století však hrad už jen chátral a poslední majitelé ho opustili. Dnes je okolí hradu pokryto lesem, což omezuje výhled do okolí. Zřícenina však leží v nádherné přírodě a je volně přístupná. K vidění je rozlehlé nádvoří, lemované po obou stranách vysokou zdí a na severozápadní straně trosky hradního paláce, pozůstatky parkánu, bašta a pobořená sklepení. Od roku 1964 je chráněn jako kulturní památka. Volně přístupná zřícenina je oblíbeným cílem turistů a návštěvníků vodní nádrže Hrachorůzky.